Dvojvaječný. Aha, no tak to nezapomeňte zase nahlásit poplatky za dvě osoby. Aha, tak no, to my možná spíš budeme jednovaječný. Já proti Černochům nic nemám, ale jich je tam opravdu moc ajna. Nájemníky musíte hlásit hned, jak je ubytujete. Ano, ano, my jsme měli hodně běhání kolem těch dokumentů, víte, ty jejich fotky strašně žerou toner. Tady jsi podepsaný jenom ty, tam musí být podpis i zplnomocnitele. Toho neznám. Tvojí maminky. Ježišmarja, já se to omlouvám. My asi, ukaž mi, jak jsme to byli v té záchrance, že jo, tak jsme to nějak nedali, tak já ji takhle podepíšu a je to, no, prostě. Já jsem se snažila jenom chránit majetek nás všech. To chraňte, chraňte, ale s péčí řádného hospodáře. Takže jste neřekli, já mám takovou malou kovářskou firmičku. A mří, že umíme klidně, i ty umělecký s lístečkama. Neje, ne. Ne je odpověď, ne je argument, ne je moje právo. Ne, ne, ne. Mě nepřehlasujete. Já mám 3 bytové jednotky.